Čau lidi, dneska je LOL Rejnok a dneska jsem se zahrát Brawl. Ano, moje první hra na kanále. Takže můžeme tu si teda zahrát Jam Rap, to je hezký Robloxíky. Tam třeba jako mohu se třeba s někým zahrát. Třeba Vinda Messi 10. To přímo jdeme ho pozvat. Čau Vindo. Čau. Takže, tohle je na Grunge Federoch, tam můžete odběr na kanál, jo? Ale já tam nemám ten kredit. Tak to hráče, no. Tak, jde odběr na jeho kanál, ale tam se třeba zahrát Haste. Tak Brawl Ball. Jo, takže, tady máme Brawl Ball hezky. Třeba nechám si Frankyče. A doufám, že vás tady bude hodně, já budu mít hodně odběratelů. A já samozřejmě Ronald Fidron tady. Z Bibi. Tak můžeme dát ready. Jako. Jelej. Co to je tohle za questy? Ticho. Takže trošku Ronald Fidron tady otravuje. Takže můžete ho trošku napsat do jeho nejnovějšího videa do chatu, že nemá otravovat mém videu. Když tak LOL Rejnok, tak teď je u mě doma, takže... On tady zase má nějaké blbosti. Takže... Co? Chodí blbosti? On se tady pořád vymýšlí něco, jo, tady lidi vůbec neposlouchejte. Dobrý, ale Roman Švidrochu. Můžeme tady trošku jako s kamarádi, jo? Takže... No, tak prostě teď se nebudeme nic vyčítat. Prostě budeme hrát normálně. Jo. Takže tady třeba mám takového stůjího, kterou tady obehraju. Když tak Díky. pro diváky, já jsem ta Bibi. No, tak jak on je Vinda Messi 10, jo, takže byste náhodou nevěděli. No. Ale samozřejmě mě se můžete přidat do friendu. A mě taky. Jmenuji se Kokot Lukáš. Já se jmenuji Vinové si 10, to jste zjistili. Takže dokonce se můžu přidat do friendu Brawl Stars, rád se s vámi zahraju. Já taky. Třeba do chatu můžete jim napsat, že jste můj fanoušek. A samozřejmě tady hrajem Brawl Ball, jak už jsem zmínil na začátku. Tady Dynamika. Já se spletu LOL Rejnoku. Tu jak mě zabil ten šmout? To se povedlo. LOL Rejnoku. No co? Když tak potom si můžeš změnit nick. Jo? Já vím, já tam mám takovou jenom... Tomu udělal jeden takový zlej fanoušek, že jo? No, že můj bratranec, a to je jedno. On tam napsal úplně nějaké... Já jsem taky jeho další bratr. Ale to udělal... To je úplně On je takový vzdálenější. On bydlí totiž v Praze. Ona byli... To asi... Já bydlím ve Velké Polome, kdybys to nevěděl. No tak, ale je to Ostrava. No jako jo, já bydlím ve Velké Polome. Pozor. Někdy... Co bylo? Někdy samozřejmě některé poslují na moji oslavu. A dneska se snažíme získat Brawl Box. Ta Megabox, sorry. Co to bylo? Já jsem nechtěl... Proboha, jsem udělala. Jsem ani nevšiml, že mám míču. Takže tak. Frank jeden, ušatý. Teď to jsme prohráli. To nemá šanci. Tak už natačím 4 minuty. To se nestalo. Nestalo. Je to asi bude moje nejdelší video, upozorňuji. Ti jsou zvyklí až 4 hodiny, tak to asi tolik bude trvat, jo? Tak. Já mám mobil asi už jenom půl hodiny. To je jedno. Nikdy neslyšel. Tak vám budu hrát já. OK. Sám jako. Jak mi se mi přijeli. Musíme doufat, že máma to chápe, protože se nebude kontrolovat ten a prostě... No, moje teta. Moje teta, jakoby. No, takže... Teda no. A Musíme mít týmu Jamila.
Kdo si... To je fakt... To není Gale. Je to Joel. A jo, je vlastně. Jsem to úplně nevšiml. To... Jsem ho nepoznal podle jeho masky. Ježiši. Taky se ani může trochu... Já nepoznám Gale ani po... Ježiši, tak to je přehanka se. Když to byl El Prima, tak mě zabiju, tak oni zabije spíše. Ne, to byl kdy vás, paní. Už já ty švejda, není být. Go. Boom! One big green. To jsem ale ještě. Já mám trošku méně bravlerů, jako... Už je to hra úplně od začátku, protože... Ale určitě. Jako hraju to úplně od začátku, akorát, že já natáčím od začátku, to je moje první video z Brawl Stars, jsem mohla, jako to jste pochopila, mám to Jak sám. mám asi 3 videa z Brawl Stars. 2, Dvě? jo, Tak dvě, ne. nějak, které se jmenuje Edgar a Bravol, jo. Má to pár sekund, 1 minutu myslím, že jedno má. Protože já netočím videa, protože já nemám tam místa, tady mám milion her, že jo. Jo, no, to je pravda. Akorát, že mě tady trošku zabíjí Mr. P, či doufám, že přežiju. A tu je nějaký El Primo. Mr. P, nejde být. No dobře odhodil. Jo, no. Jinak já jsem měl Brawl Pass akorát v té minulé sezóně, takže teď už ho neuvidíte. No, já jsem měl, když byly ještě Brawl Boxy a byl ten Brawl Pass, tak byl za geny, tak jsem si ho koupil. Ale měl jsem ho jenom v jednom životě. Staré dobré časy. Takže mi bylo za gemy ještě. No, Tady jinak mám ještě důkaz, že jsem měl ten Brawl Pass. Proč ten skin má na sebe Nesquik? Zgýla. To ještě ukážu, tady vlastně mám tohle. Samozřejmě mám Barryho, kdyby už neměl Barryho. no právě, kdyby neměl Barryho. Tady mám, kde mám to Broke? Koupit Star Power. Ty, a já musím být úplně nahoře kam někde. Jo, to jde. Super, přehlídal. Vidíte, tady mám Brawl Pass skin, já mám jinak už všechny. Akorát to se mi nejvíc líbí. Tady mám Hacker Brock, Když tak Gold já Hacker mám Brock i a o hodně víc pohárků RGB Hacker než Brock. LOL Rainok. Já mám 17 tisíc pohárků, ještě k tomu 100. A Jo. LOL Rainok má nějakých 5000. 500. Jinak, on to jako začal hrát, jak byl Brawl Boxy. Já přece já taky, ale asi tak 3 Ne, roky. mně se to asi třeba tak 3krát resetlo. Mě 0, ale zase jsem to zase tak 4 roky nehrál, jo. No spíše, no, jak 5 nebo 6 roků jsem to nehrál, jo. Už jsem si to měl rozehraný, Franka jsem měl. Takže kde? Nedávno, ještě v roku 2003, jsem to přece nainstaloval, ještě nově. Jak přece? To oni nemohli vědět. Protože jsi neměl, to jsi ani nevěděl, že máš vůbec nějaký ten účet, kanál. No, moje videa začaly u shortu a potom jsem se nějak postupoval až do videa šílené závody aut, potom šílená autička 2 a potom jsem natáčela nějak shorty a tak. Mně taky to začalo na shortech. Potom jsem byl nemocný, co mám říkat na videu, kde nešlo vůbec rozumět a to vůbec nevadí, protože teď tohle video zase víte. Na něj koukal. A měl jsem tady kašel, jo, to je pokoloko, tak já... Tam módu. My nemůžeme zabít pokoloka, budu Pokloky jako ne. Třeba se tam vezmu Groma, až je uvidím. Kamu mi otrvají ty její hlášky. Piu, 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 piu. To je nějaká lerka. Bum! Aha, dobrý, já jsem se... Ona by bum! Já zničím. Šmejdům. A hypercharge! Bum!
nikdo nebyl. Tam je o tom někdo střílel. Máte potom, si můžete potom přetočit. Tam zabijte tu Emsku, tam má 7 gem grabů. No, všechno. Jak opemska. Co to bylo? Jsem teleportnul. To je ten teleport. Já vím, já jsem se vám nechtěl teleportnout. Pemska, kde to je problém? Aha, tady. Jak ubíráme? Vem to. Co to je? Máš ty gemy? Ne, Já, on nemá. tady má ten náš týpek. No, To musíme dát. on má Max je má. To není Max, můžu mít i klidně 25 gemů, ale... Já vím, co jmenuje Max. Jo, aha, Max. Dobrý, mi tak stoplo. Dobrý. Jak jsem opakoval, musíte přijet do friendu, asi s váma velice rád zahraju. Já taky. Ale vlastně Mně nemůžete. zbývají 3 kredity. Ale vlastně nemůžete si zahrát, protože to není jako na jméno, to je na ten. No, když tak já vám řeknu. Já mám... Jo, nevidím. Můj player ID. Jo, můj player, aha, dobrý. Můj player ID je mu nějak těžký. Můj player ID je NH ANTEDHIPEMANGO, jo, to jsem já. Takže můžu si třeba napsat na Kde papírek. to vidíš? Tady. Jo, můj je Windows 10. Když to přeměnil. Já jsem to nepřeměnil. Ty můžete potom přijet do friendu. Já tam třeba dám invent a všechny tady můžeme třeba emotout. Já taky. Ty dej emotout, ty má docela hodně pohárků. Tam Knockouty. a to příkam. Můžeme nějaký Max. Max, on se má hrát, co tady přivětný. Takže tak. Fakt? Jo, Kde je Max? jsem tam měl. No možná tam, tady mám někoho, ne. Já mám Brawl Box, ta Mega Box. Říkám, a to jdu start drop a já nechci tady nějaký... ach jo. To už je to video, kam reálně 13 minut. Mamo, dělal jsi taky přeháníky, že jen to epic, mám 200 koní. Tak přece mám. Kolik mám koní? Mně zbývají 3 kredity. Jde mi otevřít Mega Box. Já už jsem otevřel 2, třetí. Tak jsem padal, jo. Kolik tam bylo? 4. To by mohlo něco padnout. 2. Pojď, Brawler. Jo, 5 gemů aspoň. A nezlobím se. Já bych se Aspoň 5 gemů. No. To Tak pojď je hrát dobrý. Haste, pojď, dej haste. Jo, hejznu. Protože mám hotový, takže teď je hejstík. Kámo, no tak klidně. Jsem chtěla říct knockouty, ale to je jedno už. Jeden hejst ještě nemám hotový právě, takže tam je hejst. Já taky ne. Můžu dát gadgetku, kde se můžu k tomu hejstu, prostě k tomu trezoru přitáhnout. Takže to je dobrý. A taky mám hyperchargeku. Já také. A to jste mohli v videu vidět. No, u mě ne. Koho se potom dám toho. Já si potom dám určitě Groma, protože on je na hejst výhodný, jestli dá prohrám. A doufám, že neprohrám. Tak můžu obejít ty šmejdy. Oni mě zabijou. No ne úplně. Bum. Tak jsem dělal úplně prd. Jinak vy... Jo, jinak my máme také speciální, také blbá jména, jo. My si vymysleli úplně nějaké random jména, třeba jako Vinda Mercedes. Jako u mě ne, že jo. No, on se jmenuje Vinda, to jste nevěděl. Ale já se nejmenuji Lukáš, já se prostě... To, když se nějakém videu odhalím, ale jenom za 100 odběratelů, jo. Takže dejte 100 odběratelů a dali své správné jméno.
A možná Já za... se nejmenuji Vinda úplně přesně, ale ani neříkej, já to odhalím za taky jsou. Já oddala z toho odběratelů můj, jak se to opravdu jmenuju, a za 150 odhalím svoji tvář. No, Vinda už tady to... Já za 100 odhalím moje první písmenko a potom můžete v chatu hádat. To samozřejmě vím. Tak. Doufám, že budete se tam friendit. Jsem já tady všechny příjmu, které musíte mít víc než 5000 pohárků. Jinak, jestli někteří víte co tam? Jestli ti, kteří budou hodně prosit, tak napište do chatu, mám méně než 5000 pohárků, ale jmenuji se takhle, takže prosím inventní. Já se vás samozřejmě inventní, když poprosíte, ale mě teď zabíjí Emska. A zabíjí náš trezor, to se mi nelíbí. Nebo jestli si tam jdu vyřídit. No takhle nejdeš vyřídit, protože tam je Emska. To pochrání s vlastním tělem, to pochrání vlastním tělem, to pochrání vlastním tělem, ne, strašně málo, ne, vy to pojď další chránit. Okay. Pojď, Paki. Boom. Jdeme Night Robocrow. Night Mechacrow. Tenhle skin na Crowbasu se mega přál vždycky. Night Mechacrow, takže tak. Takže jsem fakt udělal hodně. Jo no. A teď zabil Spike, protože je už mega otravný a já jsem asi taky... Já jsem načiskal. To je zamek. Tak napište mi dát do komentářů. Napište mi dát do komentářů. Napište mi do komentářů svůj nick a já vás samozřejmě přijmu. Já taky. Jak může Windows stát Windows 10, potom ještě mu samozřejmě ukážu ty komentáře, jestli budete chtít i jeho. Takže tak. A možná za chvilku, až budeme končit video, protože to teda 17 minut. Tady je Star Drop. Epic, nic suprového. A já s tímhle jedním megaboxem se s váma asi chtěl rozloučit. Bylo to potom asi nejdelší video na mém kanále. Tady můžeme si dát ještě knockouty poslední. Roman Švidrno si rozhoduje eventy. Tak ho vybírám. Ale tak, je to na vás. Ale potom bychom si mohli zahrát obyčejně duo showdowny a někoho pušnout. Je to na Windows 10. Takže zahrám se ještě jedno kolo s divákama nebo ne? Jo. OK. Zahrám si knockout. Potom se už končíme, hop. Mohli bychom si dát třeba jako ještě dokud to ne pušnout někoho. Proč? To děláme v dalším videu třeba. OK. Dneska už je hezký večer. To video bude zítra ráno, že jo? No, dneska už bylo. Dneska večer vyjde. Ale jakože to druhý, jak budeme pušovat. Jo, tak to vyjde zítra ráno, ale na tohle se ještě můžete těšit tady ten večer. Přes noc to dám, abyste jako předalo to. Skoro se na to budou dívat třeba i rok zpátky, takže ne, tenhle večer to bylo, jako když se to natáčeli, jo? Doufám, že já svojím odběratelům víc odběratelů. Tady moje odběratelů celá klesají a mi to docela nelíbí. Třeba jako ten Spike. Takže prosím, dávajte mi víc odběratelů, protože... A mě taky samozřejmě. Jo, protože já tady jako zbytečně teď umírám zrovna. A rád bych jsem tady nějaké ty odběratele, protože jako... Já taky. To jsou za smutek, když se obírají odběratele. Jak samozřejmě, kdybyste mě narazil v nějakém shortu, tak si rozklikněte na můj kanál a Jsem říkal, že řekneš úplně, kámo. a má tam další milion. Můj taky, že jo? Jo. A má tam dalších milion videí.
Takže tak. Já dělám tady reklamu na Roman Švidrnov kanál, protože jsme tak domluvili. Takže tak. Spajky, že hodila travný, no. Já jdu sem sám na Piper. Co se káš tohat? Pojď ke mně blíž. Myšičko myš. No, utinu. Ne, nechci zbýt tu Piper, nebo Hypercharge. Třeba Frank má mega výhodnou Hypercharge. Ej, nebouchnuj za boha. Jau, Vajs. Do healu, protože budeš mít ještě víc těch. A až budeš mít mega moc těch, tak jich zbí úplně jak Jak Frank má... Tyšmene. Vedle. Tak Piper se mega špatně hituje, jo. Takže ti se si přemýšleli na Piper, tak tam pro profíky třeba jako jsme my. No dobře, nejsem moc profík. Ani Windows není moc profík. Jo, když jsem zabil Spike, jako, co? Takhle ty máš Hypercharge, jsi měl Hypercharge, jako. A dobrý, zabil jsem ji. No a bych ho zabil klidně i bez Hypercharge. Já nevím, jako, kecal jsem, to byl taky vtipek, my jsme dva profíci, že jo, tady. A ne ta Beater tady úplně prdlajs. Takže, asi bohužel končíme, no. Ne, kam pořád. Ne. Já potřebuji kam jeden kredit. Nebo, no, jeden kredit. No tak, Protože, aby měl Megabox. Teď se musíme odpojit, protože budeme hrát Duels. To je poslední ten. Dobře, tak. Potom ještě vydal ta Roman Švidrnov, ale potom ještě ukáže sám, co mu tady padlo. Tam tohle Live Team. Já vám to budu říkat, protože kamera je na LOL Rejnokovi, tak já vám budu říkat, co mi padlo. Já jsem moje Bravlery, ten tady hraju duel, já jsem to posledně hrál, no. Když můžu zahrát třeba. Můžu mít Groma. Skra. Tak třeba tam třeba Edgara se a budeme šli Nitu. Ten z Nitu mi to mega dá. S kým? S Nitou. To můžeme hrát? Velké. Takže... No, fuj, tady, prase. Da. Tady. Víta. Jaký prase? Komár, co asi? Dobré prasa. Kam? Ne, Emska! Já jsem nečekala Emsku. Já jsem čekala koukali jinou než Emsku. Jsem real čekal kohokoliv jiného než Emsku. Kamo, co to je? Prosím, nechte mě být. Emsku, možná ne, to je slabina Emska. To super, zničil zlé moje healy. Mám málo HP. Přece nemám moc HP, to je dobrý aim. Já taky mám dobrý aim. Mám dobrý aim, ale mám tady Emska. Pojď, jej zabiju. Já jsem zabil Emsku. Já jsem zabil Emsku a mám zabil zóna. Super. Edgar. Na to jsem čekal, že to bude Edgar. Čekal jsem všechny Bravlery, kromě Emsky. A čekal jsem i Edgara. Tam se bojím do komára tady, reálně. Nebo jde mu štípně. Neberte nic krásný, možná trošku. A nějaký udělal úplně hovno. Jak jsi uletěl? Jak jsi to ukázal? Tam jdu zase tam. Kam robíš? Edgare, Pídek, zapad jsem tě. Já teď je někdo si s Frankem. On teď Nita. Tak samozřejmě to, bum, bum a bum. Ne to. Teď chci zabít, prosím, Nito. Já to potřebuju pro diváky. Já vím, že jsi youtuber, ale to znamená, že to musím... Dobrý. Bylo pro diváky. Takže ti, co říkali, že nejsem opět, tak co bylo tohle, co? Takže... Počkej, Luky, ještě to, já jsem nevyhrál, protože já jsem kamo to první kolo s Edgarem, tak já jsem se bavil a on mě zabil Frank. Takže tak no. A teď proti mě je ještě Paper Cup. Můžeme se to vykladit. Kamu asi jdu zahráme s tím Drumsroll, než on to hrá. Jasně, bude to trvat půl hoďky.
Potom já i vyhrál Drum Rolls, takže to je další win, můžete vidět. Jinak nevím, jaké tam budou zase bravléři, jo, doufám, že nějaký dobří. Třeba Frank, Nita, Bo Samý, co si děláš? a Shelly. Co taky oba. No a ne Penny. Já třeba Penny už mám, ale nemám třeba Spikea. A Drum zrovna nejlepší tom, že ty hraješ i za ty bravléry, které nemáš. No jo, no. Já jsem vám tam trošku prošpá, nevidím ty bravléry. Další je Shelly. Dobrý, mám Shelly a zbylo mi 45 hápek. On fakt je docela dobrý ten Frank. Jak mám všechny skiny na Shelly, jenom kromě zlatý jak stříbrných, já mám všechno. To je Spike Edge! Spike Edge! Dvě legendárky po sobě dí. Aha. Kamu, to můžu zničit. Neměl být Spike. Ale lama, to je Spikeu. Penny! Všichni nemůžu čekat. Všechny. Ty si děláš? Spike Edge, tak ho zabiju. To strašně, strašně jsem citlivý, když byla strašně malá hápek a já i tak zemřu. Takže kdyby jsem brečel už na konci videa, tak se nedivte, jo. Což mi klapem? To primo už. Nech mě být, prosím. Bum. Co to bylo? To byl pusou? Jo. Super leko. To je super leko. To je super avaří leko. Nepoužijte to, prosím. Tak máš ten kredit, nebo ne? Nemám. Tak já už končím video. Ne, prosím, ne. Jo, už to trvá Samo, strašně teď dlouho. určitě dám win. Protože proti mně je Gold, Karl a ten Frank. Proboha. Tak a tady mezi tím třeba mezi tím budu dívat na moje... Zabil mě Gold, to je fakt super. Třeba mezi tím budu dívat na moje skiny hezky. Stejně mám. Budu dívat na různé skiny, které bych třeba chtěl. Frank je fakt OP, docela. Tak to look. Tady je hustá Penny, ona je teď nová. Bylo. Tady normálně s Frankem zabije Gold reálně. Teda Karl, co to je. Zkusitě nejdám. Omlouvám se, akurát tě vůbec. Frank proti Frankovi, to je vidět. Come on. Vyhláška. Come on. Srandu, ale Jsi prohrál? jo, no. Come ale končí to video. Prosím, ne. Máš poslední šanci. Ale já se ale tak snažím, bylo to nejde. Tak se snaž, máš poslední šanci. Bylo to těžký. Tak se snaž, ale máš poslední šanci, kdyby se nevěděl. Jdeme tady poslat toho bota. Boom.
Ale jaká se posunula. To není vážně situace. Bum! Bum, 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 bum. Já ti posunul někam úplně. Bum! První kolo i dvě, takže to je pro mě dobrá zpráva. Ty hraješ ty? Kauty? Ty hraješ kauty? Ne, Duale. no, Já ti nemůžu jít duály. Duály je tam nejlepší hra. Pro mě. a teď poslední proti Edgaru. No, Chci jít spát. Jdem do hra. jo, končit video a čau, čau, čau. Ach jo. Jsem pošuk? Já jsem umila mikrofon. Opakuji. Mám takové piny hezké a ven vypadl vážně docela takový špatný brawlbox mi padl, jako hodně věcí mu to padlo. A teď mám třeba tohle, jo, dostat. Jinak, kdyby to opakuju po druhém, tak se omlouvám, protože mi se vypl mikrofon a já nevím, kdy mi se to vyplo. Jestli už potom jsem to udělal. Takže naschledanou, rozlučce. Čau, čau, čau. Čau.